Ahoj, tady Rajneesh, já vás vítám u Tušitele, což je takový rozbor, hlubší rozbor energií pro skopce. A Tušitel přichází právě v době, kdy vám slunce vstupuje do znamení, v tomto případě je to tady 18. dubna. Slunce zůstává ve skopci až do 13. května, tedy tento vhled je poplatný zejména tomuto období, i když se tady podíváme i na ty energie víc z hlediska celého toho roku. A právě protože Tušitele jako takového máte na celý rok pouze jednoho. Nicméně uvidíme, co nám tady dneska vyjde. Tradičně mám po ruce všechny svoje karty a mám tady připravený také záznam hvězd, řekněme. To, co je tady pro vás asi nejdůležitější, je, že vlastně v období dubna vám vstupuje do znamení Uran, který vám přináší hodně takovou jakoby spontaneitu, kdy zmizí vlastně takové ty programy, které vám bránily ve štěstí, jo, ve smyslu potlačování vašeho opravdového já, takže vy tady budete hodně zkoušet nové věci, nebo vás to k tomu povede. I mi tam chodí jako k improvizace, jo, že abyste mohli být trošičku progresivnější, tak tam ta improvizace bude na místě. Jinak když jsem se tady díval do toho pohybu těch hvězd, tak chodily mi tam důležitá sluneční zatmění a měsíční zatmění. Sluneční a měsíční zatmění, která byla v lednu, což vás vedlo jak to povědět, jako k vypořádání se i se svými strachy. Tam to je hlavně ve spojení s Plutem, a pak vypořádání se s nějakými omezeními, které vám tam přinášel Saturn. No a pak vlastně jako kdyby ten pocit takový je, že vlastně to kulminuje a kulminuje to právě v období dubna, kdy v protikladu k těmhle těm věcem, které se týkají, já nevím, jak to říct, víry, učení, jakési svobody, tak vám tam jde jako uzemňující energie rodiny a kořenů. Že tam můžete cítit takové jakoby styčné, nebo třecí plochy. A ještě mi tam chodilo v červenci, že se tam do toho všeho zapojí takový praktický pohled na život, že tam budete sahat jako k různým kurzům, k nějaké vyjasňující komunikaci, ať už se sourozenci, se sousedy, doplňte si, co chcete. A teď nevím, jestli jsem to zmínil. No a vlastně pak mi chodilo, že vlastně to, co započínáte v lednu, to, co je, vlastně vidíme my tady v tom zvěrokruhu, tak vlastně se dokončí až někdy v prosinci, kdy se začne utvářet nějaký nový vidění vaše, nový vidění ve smyslu víry, nějakých vašich hodnot, že vlastně ten rok sloužil k přetavení toho. A tím, že jste se tam osvobozovali a tím, že jste začali objevovat svoje já, tak vlastně to má jako hlubší význam. Já si na to tady teď ještě vyložím kartičky. Jak nám to poupraví ten stanovat nebo doplní.
No, my tady vlastně máme znamení Kozoroha v této kartě, což je vlastně karta inspirace. Takže je vidět, že skutečně období od 19. ledna do 12. února tohoto a příštího roku je nějakým milníkem. Mně přijde, že toto je následující. Jo, následující období. Ne to, co bylo, ale to následující. A do té doby vy máte za úkol se jako vyzbrojit svým novým věděním, poznáním, máte se něčemu novému naučit, což je taky cílem tohoto roku, že se máte posunout na další level. Máte si přeuspořádat nějaké vztahy, což může souviset s tím, jak jsem říkal, s tou komunikací v tom červenci, kdy vám severní uzel jde, on se tady přesouvá z raka do blíženců. A co ještě? A pak tady máme toho Kozoroha, který tady je skutečně jako symbolem takové inspirace, která vás má dovést, ale jako k nějakému ohlédnutí zpátky, že vlastně z kraje roku 2020 vy se ohlédnete zpátky za tím rokem a vy tam uvidíte a máme tady znamení štíra. Přičemž s tím štírem tam ještě mi chodí, já vím, že tady skáču od jednoho k druhému, ale ten štír tady představuje určité tajemství. Já se jenom dívám do svých poznámek, co jsem tam k tomu viděl. No, nemůžu to teď najít. Asi to není tak důležité. V každém případě v tom pohledu zpátky, jo, se budete zabývat událostmi, které se odehrály v období štíra, tedy 23. listopadu až 4. prosince. Přičemž já si myslím, že ten prosinec je důležitý v tom uvědomění, co nového jste v tom roce objevili. Takže vy tam uvidíte posun, zkrátka možná bych mohl jednoduše říct, že když se podíváte potom zpátky, uvidíte zcela zřetelně a jasně svůj posun. Že si nebudete moc říct, že ten rok byl o ničem, že jste nic nedokázali, že jste se nikam neposunuli, že tam dojde zkrátka k tomu vývoji. Ten vývoj bude ve smyslu té hloubky, jakože budete schopni vidět věci do hloubky, ale i v tom celku. Což si myslím, že není tak úplně špatné. Tak, dobře. Podíváme se, co řekne automatická kresba. Takže diagnostika pro skopce. Nevím, přijde mi to oproti jiným znamením, ještě se k tomu vrátím, mi to přijde takový těžký, jo? Jako kdyby asi se tam už nemám vracet. Přijde mi to zkrátka těžký. Nemyslím, že ten rok budete mít těžký, to nechci říct, ale oproti jiným znamením ty informace z toho, z těch hvězd pro vás, nejsou jakoby v lehké energii. A to dělám, řekněme, ten vhled jako stejný víceméně. Jo, že tam není nic novýho, že nedělám nic jako jinak, ale když se jako na to ladím, tak jde se na to jako hůř naladit. Nevím, asi ještě k tomu mám něco povědět. Asi něco v duchu, že to nemáte vzdát. Že nemáte vzdát ten hlubší pohled, že máte využít ten rok k tomu, k té představbě, jo, k tomu osvobození se. I když tam budou ty třecí plochy a kdy to půjde proti sobě.
Jo, takže teď se mi tady vykreslilo, proč je to tak těžké to pro mě pojmenovat. Protože bude hodně záležet na tom, kde v tom roce stojíte, kde vy se díváte na tušitele. Pokud se díváte na tušitele v době uveřejnění toho videa, tak tam je jako nadsazený očekávání, co se můžu jako dozvědět. A jak to mám využít, že když se potom podívají naopak ti zpětně, kdy, já nevím, uvidíte tušitele, já nevím, třeba právě v tom prosinci roku 2019, tak vám to spíš zapadne jako do toho obrazu. Ale tady, když stojíme v bodě tady 18. dubna, tak tam je jako těžké si představit ty věci. Jo? K jakým změnám uvnitř vás musí dojít. Že to nejde jako vymyslet, že se to týká vaší psychiky. Že to je nějaký proces a ten jako nejde naplánovat. Chodí si to nejdřív vykreslit a pak vám to asi všechno povím. No, nemáte to jednoduchý, skopci. Jako chybí mi tady určitý druh vědomí, jako kde se nacházím ve svém těle, kde se nacházím ve svém energetickém těle. Ty energie jsou dost jako hrubé, co se tady zobrazilo. Jednak pozornost není zaměřená čistě na vás, ale na někoho jiného. Že svojí pozorností vystupujete do druhé poloviny vztahu, vlastně tam, kam byste neměli vůbec lozit. Tedy jako, jak by měl někdo žít, jak by měl někdo něco dělat, že by se měl řídit tímhle, že by se měl řídit tamtím, že vy máte recept na jeho štěstí, da. Je tady taková implikace, jako, jak by ten druhý měl žít a proč, a vy, že to víte a můžete mu to vylepšit. A jako chodí mi, že to je až velká investice, jako velkou investici vkládám do života druhého člověka, přičemž sám ten skopec tady vůbec nedělá to, že by byl s tím, že by byl v souladu se svými záležitostmi. Vlastně mu uniká, že důležité mi přišlo, co tady není, jako v té kresbě, uniká mu, co mu přináší radost, a pozor, co mu přináší radost, ale věřím tomu, že jako extázi dokáže skopec jako propadnout, ale půjde to spíš z roviny jako pudu, jakože
že to není jako čistá esence radosti, že to je něco jako pudového, jo? Že dokáže se radovat pudově, jako skopec. Úplně až jako mi chce se mi říct jako dětinsky, až trošku jako komiksově, jako kdybyste žili v nějakém komiksovém příběhu, jo? Kdy se tučňák jako z něčeho raduje, až tak jako třeba postava tučňáka s gatem. Jo? A která se jako by tak raduje úplně jako excentricky, ale vlastně to nemá nic společného s tou jakoby vaší vnitřní radostí založenou na nějaké harmonii, na nějakém klidu. Pak mi přišlo zajímavé i to, že prosazujete svoji sílu, a i když pravdou je, že se tady jako zastavíte, jakože ano, chcete si něco prosadit, ale když cítíte odpor z druhé strany, anebo že tam necítíte reakci, tak se teda zase stáhnete zpátky. A to, co mi přišlo hodně zajímavé, bylo, že máte dojem, že jste na srdci a nejste na srdci. Že vlastně to, co se děje na vašem srdci, se objevuje na vašem jazyku a vy tam máte dojem, že co na jazyku, co na srdci, to na jazyku. Ale ve vašem případě to rozhodně jako neplatí. Vy tam máte iluze na tom jazyku. Protože to, co je tady důležité také, je, že tu vůbec není vědomí nějaké intuice, nějakého spojení nahoru. Ne, vy všechno máte jakoby v komunikační čakře, kde se tady míchají iluze, kdy se po vás tady... Vy vlastně jako byste se měli poslouchat, skopci. Měli byste se poslouchat, co říkáte a hlavně, co říkáte druhým lidem a začít se tím sami pro sebe řídit. Protože je vidět, že tady dáváte hodně rád jako těm druhým, ale ty to odmítají, naprosto odmítají vaše jakoby scestné poznatky k jejich životu a je tu hodně cítit vymezení. I když to vymezení dělají postupně a šetrně, že se vás nechtějí dotknout, tak vy to vlastně nevidíte, neslyšíte. Že by vám musel někdo zatnout tipec. Jo, že by vám někdo musel zatnout tipec, abyste přestali to dělat. A v tu chvíli by se vám zbořil celý tady ten váš jako systém. Navíc ta komunikační čakra je hodně jako naddimenzovaná, ale hodně. Přičemž... Já bych řekl, že třeba až v období července by to bylo adekvátní, jo, k tomu, kdy vám jde severní úza do těch blíženců. Ale v dubnu to adekvátní rozhodně není. Je to vlastně jakýsi zamlžování, že nechcete převzít odpovědnost za to, co se děje ve vašem životě. Vlastně je tu snaha někoho z něčeho obvinit a je tu snaha odvíst pozornost tím, že dávám rady těm druhým lidem. No máte to chytře jako postavený, to musím říct. Já si tady vytáhnu kartu Grožňanského mysteria, podíváme se, co tam v tom všem způsobuje karma. Budeme tahat extrakt pro vaše znamení. Duch. Tak. Zejména toto, co tady povídám, bude poplatné pro ty, kteří se narodili v 81. roce. Tady, ano, těm, co jsou staří jako já. A my tady máme ducha, což je karta z nové brány, tak se na to podíváme, co tu stojí. Ano, vrátit člověka k odpovědnosti za svou kariéru, za svůj růst. Nelze zůstat uvíznutý ve vztahu a přenášet odpovědnost na partnera. Voilà, to je přesně to, co jsem tady teď popisoval. Tak, kde zůstal tvůj šamanský druh, tvůj průvodce, ptá se nás karta ducha. Symbol, tak si to poslechněte, já vám to přečtu, jo. Symbol pomáhá rozeznávat halucinace od vizí. Jinými slovy taky třeba iluze od intuice. Pomáhá formulovat myšlenky. Archetypální vhled do minulého života je tady.
Byl jsi zamilovaný až po uši. Vydrželo ti to poměrně dlouho. Dokonce si zvažoval sňatek. Přesto pak převládnul rozum, finanční zhodnocení vztahu či situace. Upřednostnil si luxus samoty a odpovědnosti za sebe, byť si v budoucnosti měl i chvíle, kdy si prosil o pomoc. A jako zisk pochopení tady je, svatba je někdy důležitým krokem na cestě ke svobodě. Takže pro mnohé skopce je tady zkrátka informace, a zase zmiňuji, není náhoda, že se díváte právě vy. Pokud se v duchu vyhýbáte svatbě, víte, že je to útěk od odpovědnosti a útěk od svobody, mimochodem. Jako doporučení tady máme. Svatba je někdy důležitým krokem na cestě ke svobodě. A všichni kolem tebe vidí, co je dobré pro tvůj růst. Můžeš to akceptovat? Můžete akceptovat, že druzí lidé vidí tak nějak trošičku líp v tu chvíli víc než vy. A pak tady máte informace o příležitosti. A co tu máme dál? Už mi tady z toho nic nechodí. Tak. Dobře. Podíváme se do kartiček. Máme tady kartu plodu. Pozření je principem nahoře. Tady to, co se po vás z hůry chce. Je to vhled z hůry, pozření. Něco ve vašem životě prochází fází pozření. A teď se zase vrátím k tomu základnímu vhledu ze zvěrokruhu, že vlastně tak, jak se bude odvíjet ten rok 2019, tak vlastně budete procházet pozřením, rozpouštěním a bude vznikat vaše nové já. Takže vy vlastně jako kdybyste byli tím plodem, který tady vidíte na té kartě. Takže vlastně z vás se teprve něco v tomhletom roce zrodí. A mě tady chodí dobře, může tady být zmatek kolem toho. Nemám se čeho chytit, protože tady dochází k pozření, k rozpouštění. Něco, na co se chci spolehnout, tam není, tak vlastně ve mně vzniká panika. Mohlo by to být... Ano, když jsem maloval tady to, tak jsem tam cítil i takové jako volání o pomoc. Mohlo by to být i symbolické volání o pomoc, že vlastně já hledám něčeho, čeho bych se mohl chytit. Jo? Když umíráme staré já, rozpadá se a já mám objevit své nové já a já se ho nemůžu nějak se mu nemůžu přiblížit, něco mi tam chybí, tak vzniká pocit toho zmatku. A ten partner tady pak je jako taková projekční plocha. No. Ještě tady je rozpor trošku té praxe a teorie u vás. Mně tadyhle chodí u té první čakry, jak jsem říkal, že tady jako dáváte druhým doporučení, že to je všechno teorie. A že vlastně z toho nic nežijete. A to je to, co ty druhé lidi strašně prdí. Jakože se tím s váma nechtějí vůbec o tom bavit. Proč by oni měli vlastně následovat to, co říkáte, když úplně to cítí. Jo? Že to je jako ta teorie. No, nemáte to teda jednoduchý. Teď už se mi to jakoby rozkrývá i víc, jo, proč se mi to tady vůbec nechtělo jako o tom povídat, proč jsem to cítil jako takový těžký. Nemáte to jednoduchý. Vlastně ještě, když se tady dívám na ten plod, tak ten duben pro vás vnímám jako otevírání toho plodu. A já nevím, co je uvnitř, ten plod se teprve otevírá. Možná nám napoví anděle hvězdného Avalonu, jo? Možná nám trošičku napoví, co se skrývá uvnitř toho nového plodu, co nového se tam rodí. Xayajiel by sem sednul. No, ale kdeže.
Vy tady máte léčivou past a závlačku jako v podobě ciokyla. Který říká, dávej z hloubky svého srdce, udržuj si zdravé hranice, nebojuj, uvědom si svůj úspěch, buduj infrastrukturu kolem plánů, prociťuj to, co tě přesahuje, pečuj o sebe v ústraní, tak můžeš projevovat lásku. No, zdá se, že vaše svoboda jakoby naráží na nějaký druh určení, na něco, co je vám dáno jako z hůry, což je ta léčivá past, že ten ciokiel vás vlastně drží v nějakém místě a vy z něj nemůžete úplně svobodně jako vyklouznout. A to je to, co se rodí. Že vlastně chtělo by se mi říct z nesvobody do nesvobody, ale není to úplně přesné. Ta nesvoboda zní jako strašně. Přičemž my víme, že vám, když jsou dány nějaké zdravé hranice z hůry, tak vlastně vy se můžete soustředit na to podstatné, na to budování té infrastruktury kolem svých plánů. V momentě, kdy vy tam máte z hůry dánu jako zelenou, přičem zelená tady i nějaká je, ale ve smyslu té jako volné cesty, tak vy vlastně vystřelíte jako šipka a a je to samá vize, je to samá iluze, je to samý vyzkouším tohle, vyzkouším tamto, že naopak vám vlastně pomáhá, když ten plot se otevírá velmi pomalu. Mně chodí, že ciokiel představuje otevírání toho plodu, toho nového, ale ono se to neotevře prostě rychlejc. Takže vy tam uvnitř budete sedět a budete ne, prostě ten plod se bude otevírat tak dlouho a tak pomalu, než usoudí ze zhora, že vy máte možnost jako někam vylétnout. A mně přijde, že vlastně ten plod se otevírá proto, aby všechno kolem mělo čas jakoby rozkvést, aby možnosti byly vidět, že oni ze zhora nějakým způsobem předpokládají, že to nevidíte, že to neslyšíte, že to necítíte a proto vás drží v té pasti toho plodu, který se otevírá, aby až se otevře, už byly věci jako zobrazené a vy jenom zůstali stát v takovém němém úžasu. V tom je to ta léčivá past. Přičemž ta zelená tam je, jak jsem hovořil, ale je jiného druhu, že se vám vlastně otevře až ten celý a úplný obraz. A mně přijde, že je to ten přerod, že to je ten přerod toho vašeho já, že vlastně máte objevit nějaké své možnosti, ale objevíte je v tom útlaku, v tom, co je uzavřené. Může s tím být spojené i třeba to, že vám zmizí spojenci, což zase nám říká ta karta toho ducha. Jo. A může to být spojené s tím, že máte být nějakým způsobem hrdí na nějaké své dovednosti, a na své schopnosti a to je zase záležitostí času, jako kdy vy sami přisoudíte význam tomu, co děláte, nebo sami sobě. A pak je tam ještě zajímavá informace jako z rodiny, že vy tam jste v té rodině jako z hlediska karmy, jste tam jako takový outsideri. Vy se máte postarat o to tenhle rok, aby vás nikdo nevystrnadil z místa, které vám náleží. Jako kdo z rodiny by měl posuzovat to, jestli vy jste součástí rodiny nebo nejste. Jo, vy se tady máte vlastně hlasitě ozvat. Jenom si teď zkuste na chvilinku zavřít oči a poslechněte si tohleto malé naladění na anděla Jahiela, který svolává na pomoc draky, když člověk nemá třeba své šamanské zvíře. Jahiel třeba také propůjčuje jako ochránce hranostaje. A mně chodí, že když vy si dovolíte teď k sobě nechat přiletnout ty draky a nebo přijít toho hranostaje podle toho, co vy tam vnitřním okem uzříte,
tak vám to dá sílu a odvahu se pak s nějakými věcmi ve svém životě konfrontovat. Tak jenom se zkuste teď naladit na energii Jahiela. Jahiel Drakaris Mehen, Voliel Semprem Tenel, Drakaris Fluidum, Drakaris Derem, Mocikaha Pnetrem, Drakaris Mustela Erminea. Jemný nádech do své srdeční čakry a až ten nádech dojde svého vrcholu, co vidíte? Jaký průvodce je ve vašem srdci? Podejte mu ruku. A uzavřete přátelství. Můžete si otevřít oči. Já nevím, proč mě to přijde jako hodně důležitý mít toho spojence uvnitř sebe. Že ho vlastně přestanete hledat vně. Že ho přestanete hledat mimo sebe. Před tebou se otevírá scéna bojiště, tu a tam leží ještě živý a sténají bolestí. Všude kolem je spoustu krve a mrtvých, za co si bojoval. První informace pro vás. Druhá. Sny ti berou sílu. Třetí. Je čas vykonat nejdelší cestu tvého života. Že to máte takové tři oblasti, nad kterými máte přemýšlet. Nechodí mi je rozebírat. Zkrátka jenom takhle čistě ty informace pro vás a pracujte si s nima. Je vidět, že proskopce tady hrají velkou roli matky. Je tady o nich velká starost. Matka tady je jako taková životní kotva. Chodí mi, že vlastně vám dává určitý smysl jako života. Vy jste vlastně pro tu matku stále tím dítětem. A zajímavé je z hlediska té karmy, že vlastně i ta matka může být tím, která vás vykazuje z vašeho místa v té rodině. I když vy ji tam máte jako kotvu, ona tam může mít přísné morální posuzování vašeho života, vašich jednotlivých kroků. A může vás vlastně karmicky vydělovat z místa, které vám náleží. Mně přijde, že ty informace jenom máte mít, že s nima nemusíte teď nic nutně dělat, ale jenom to zkusit jako vzít na vědomí. Je tam vidět, že si umíte vybírat, i když mi v té vybíravosti chodí někdy až jako kritika, jo, toho, co si nevyberete. Takže v tom výběru by mělo být víc radosti a víc takového jako uvolnění. A pak mi tady chodí, že čekáte jako na příležitost, to tady máte jako hodně, teda musím říct, jo, že pocit, že pořád čekám na příležitost. Je tady ale hodně důležité u vás vědět, že celý ten rok 2019 pro vás slouží jako k fyzickému odpočinku, vaše fyzické tělo chce odpočívat.
Vlastně skrze fyzické tělo se odpoutáváte od cesty, kterou nemáte jít. A i mi chodí, že vlastně v tom vynuceném odpočinku, i když to není doslova do písmene vynucený odpočinek, tak tu máte jako i rezignaci srdce, že se odpoutáváte od minulosti v srdečních záležitostech, možná proto, aby se udělal prostor pro něco nového. Ale v tom srdci to máte spíš teď jako o koexistenci s druhým člověkem, než o lásce. Spíš jako tam máte energii takového odpoutání, než jako spojení. Je tady hodně cítit to, co na mysli, to na jazyku, to je to, co jsem tady viděl v té kresbě, že si myslíte, že co máte na jazyku, máte na srdci, ale není tomu tak. Vy tam máte na tom srdci, co máte na mysli, což není to samý. Je tady u vás hodně, ale hodně cítit porovnávání se s druhými lidmi a v jejich porovnávání vy nevycházíte jako v tom dobrém světle. Jo? Vy sami sebe porovnáváte proto, abyste zadupali pocit, že jste malí a dali si pocit, že jste jako velký, ale to srovnávání tam je z důvodu, že si nevěříte sami sobě, že kdybyste si sami sobě věřili, tak byste se nemuseli s nikým srovnávat a nemuseli s nikým bojovat a nemuseli mu něco dokazovat. Možná byste nemuseli mít taky tak velkolepé sny a mohli jste udělat prostě nějaký jednoduchý krok, třeba vykonat nějakou cestu, která vám chodí. Je tady cítit také u vás to, že si budete muset trošičku ve svém životě přirovnat svoje duchovní hodnoty a udělat si jasno, čemu vydáváte vlastně svoji ochranu. No, ještě mi chodí tady se mrknout do padlých andělů, co tady je, čím nám to doplní. No tak, jak jsem se do toho na začátku nemohl kousnout, tak teď už mi přijde, že ta energie je taková jako jo, jako rozkousaný maso. Že jsem se tím teda prokousal. Máme tady Marínka. Já si vezmu skripta a jenom si přečteme, co nám vlastně ten Marínek říká a tím to uzavřeme. Jo, že teď vlastně od něj mám takový požadavek, aby nám to shrnul. Tak, pokud máte nějaký nevyřešený vztah, respektive nesveřili jste se o svých niterných pocitech lásky, udělejte to. Je na čase pročistit vzduch otevřenou diskuzí. Pokud nemáte odvahu, napište dopis milované osobě a všechny strachy odevzdejte mně, Marínkovi. Není vztahu, kde bych nepomohl. Jestli vás dotyčný má milovat, milovat vás bude, o to se já postarám. Stejně tak, pokud má být vaším dobrým přítelem či jenom kamarádem, co potěší ve smutné chvíle. Nebojte se, jak to všechno dopadne. Já nad vámi bdím a pečlivě konám ve váš prospěch. Pro dnešní den stačí. Pro dnešní den stačí to, co je. Nemíchejte hrušky a jabka dohromady. Vyberte si. Buď přátelství, anebo láska. Když to bude přátelství, může přerůst v lásku. Když je to láska, může se přetavit v krásné přátelství. Jen tomu dejte prostor. Zaručeně potkáte někoho, s kým dojde k takovéto transformaci. Ten potenciál je tu vždy. Vaše srdce si přitáhne člověka do života ve správný moment. Namaste.